Tak zdravím. Určitě těžký utkání. Před zápasem jsme očekávali, že to bude velmi náročný zápas pro nás, protože Pardubice jsou výborný mužstvo, běhavý, velmi náročný fotbal, takže jsme se na to připravovali. První poločas si myslím, že jsme měli docela hru pod kontrolou, nepouštili jsme Pardubice do ničeho, navíc se nám podařilo dát dvě branky, takže první poločas určitě hodnotím kladně. Druhý poločas byl horší, už jsme zase zalezli a čekali jsme prostě, až se dostaneme pod tlak. Ten soupeř toho využíval a hrál jednoduše, nakopávaný balony, s čím jsme trošku měli problémy, ale myslím si, že tam ještě nějaké šance byly, které se daly proměnit a je super, že jsme to zvládli takhle. Tak my tě zdravíme taky, Milane. První otázka, jestli ten gól byla jasná volba, nebo uvažoval jsi třeba o kličce a kdyby jsi to potáhl dál ještě ten míč? Ne, já jsem viděl vlastně, že ten golman chtěl vyběhnout, ten balon mi ukopnul, ale měl to strašně daleko, pak začal couvat, takže pro mě byla jasná volba to prostě zkusit takhle vystřelit. Bereš ten gol, že to byl takový malý šík, jo? Na Euro. Jo, už tam kluci v šatně něco říkali, že na internetu psali, že jsou pološík nebo co, takže asi to bylo podobné. No. Emil Tischler říkal, že jste byli velice dobře připraveni na Pardubice, hrálo v tom nějakou roli, třeba že trenér je z Pardubic? Tak to si myslím, že v tom nehrálo roli, tak samozřejmě o Pardubicích víme, že už jsme proti ním hráli několik zápasů, takže se připravujeme na každého soupeře a tentokrát jsme se připravili dobře na ně a navíc už jsme je chtěli porazit, protože jsme s nimi dvakrát nevyhráli. Takže už jsme to chtěli zlomit, to pleť pánbu se to podařilo dneska. Dneska se vám povedlo hrát bez červených karet, tak jak jste to rozebírali v týmu? Tak nějak jsme to nerozebírali, akorát jsme si řekli, že už je toho dost a že bychom se měli soustředit víc na fotbal, než prostě na nějaké věci okolo a aby na rozhodčí se vymlouvat a takový, takže spíš jsme se soustředili na fotbal a neřešili jsme věci okolo, vůbec ničím jsme se nerozptylovali. Jak vnímáte na hřišti, že Martin Svědík to má přece jenom dál z tribuny než ze střídačky, tak jak to vnímáte a jestli ho slyšíte i z tribuny? Tak já myslím, že on nějak nekřičel z té tribuny, nebo nevím, ale samozřejmě, když je na lavice, tak je slyšet víc, ale myslím si, že to nějak nikdo moc jako nevnímal, že by tam jako někdo řekl, že na něj křičí z tribuny nebo tak, takže myslím si, že v tomhle jako žádný problém nebyl asi. Tady se kolegové ptají, že hraješ na postu falešného křídla. Tak jak ti to sedí, to falešné křídlo? No, tak teďka mi tam trenér dál a no, tak je to zase lepší, že se nemusím zas až tak vracet v uvozovkách. Samozřejmě vracet se musím, ale ne tak až když hraju na straně. Takže v tomhle je to jako lepší a dostávám se víc do šancí, do zakončení, takže pro mě určitě jako dobrý post. No. V těch zápasech zatím kolem 60. minuty střídáš, tak je to pořád nějaká absence kondice ještě z té přípravy, kdy jsi měl nějaké zranění? Tak samozřejmě těch sil ještě nemám jako hodně, takže vždycky kolem té 60. minuty to tak na mě nějak přijde, ale myslím si, že bych tam zůstal, jo, tak s tím problém nemám, no, ale asi trenéři už to mají tak nějak nastavený, že kolem té 60. mi prostě stáhnou. Tak první věc ve dvoj otázce, jak vnímáte trápení Vence Jurečky a jak to s ním třeba ty jako zkušený hráč, jak mu se snažíš pomoct? Tak my na něho nějakým svým způsobem tlak nevyvíjíme. Samozřejmě by nám to pomohlo, kdyby to proměňoval ty šance, ale nechceme ho ještě tím nějak jako trápit nebo na něho házet ještě větší depresi, než má. Samotného to štve, že ty góly nedává, ale
Tak jako je to otázka prostě toho, jak mu to půjde nebo nepůjde. Myslím si, že zase když dá nějaký gól nebo dva po sobě, tak si myslím, že by to mohl zlomit a mohl by být hodně dobrý střelec. A druhá otázka, tam míří k tomu, že před náma repre pauza, tak jaké bude hodnocení, tvoje hodnocení těch úvodních zápasů a té části sezóny? No, myslím si, že jsme bodů vydělali dost, samozřejmě některý zápas nám nevyšel tak, jak bychom si představovali, některý nám vyšli nad očekávání, takže samozřejmě to hodnotím kladně a teďka musíme na to navázat, aby jsme v tom pokračovali a udrželi se v té horní polovině tabulky. Otázka na tvoji produktivitu, dva góly, jedna asistence, tak jak jsi s tím spokojený, nevím, kolik bylo těch spálených šancí, těch zase moc tak nebylo, si vybavuju. Dva góly, dvě asistence, máš to tam špatně poznamenaný, ale jo, tak zatím dobrý docela, no. musím furt makát a pomáhat tady tím mužstvu, no. buď dát góla nebo góla připravit a od toho jsem tam. Tak máš u mě za tu chybu jeden koláček. Díky. Hladký. No, je před náma pauza, před tebou taky, tak je vhod to, že budeš moct dohnat tu kondici a přece jenom derby ze Zlínem na Slavii, těžké utkání. Tak ta repre pauza k tomu slouží, aby se dohnali resty, které se nedohnali během té sezóny nebo během těch zápasů. Takže určitě budu taky něco dohánět, doufám, že to nebude moc náročný, že bude čas na nějaký trošku odpočinek a nabrání síly. Ale je to potřeba prostě, no. A to nevím, co se ptal dál. To myslím odpověděl dokonce na všechno. Jo, pohodě, takhle. A myslím, že už kompletně to je tak na knížku už. Jo. To. Tak pak ti pošlem vítěz jeden. Vynikající. Tak, hezký večer. Díky, taky. Ahoj.